Potkáváme mrtvé. Tento nápis je již několik staletí vepsán na zvon, který je ve švýcarském městě Schaffhausen. Ať tedy tóny zvonů oplakávají mrtvé, aby na nikoho, kdo za naši svobodu zaplatil daň nejvyšší, nebylo zapomenuto. Ať tóny zvonů svolávají živé, aby stáli na straně pravdy, lásky a svobody. Vážení spoluobčané, milí přátelé, dovolte, abych vás přivítal na tomto nádherném místě nad Dyjí. Vítám to pochopitelně vás všechny, ale jsou tady mezi námi starosta Vysokého Dubrovic, Bítova, Vysočan, zástupce firmy Zdeněk Kohonek, pana Nováka, který vlastně tento památník. Příští neděli budeme slavit 100 let výročí od vzniku Československa. Jak kdysi řekl jen prezident, je to nejvýznamnější svátek jednak v Československu a jednak i České republiky. Než dám slovo tady panu magistru Štorzovi, tak mi dovolte, abych poděkoval vám všem, kteří se přičinili o to, že se dneska tady můžeme setkat. To znamená úplně od toho prvního impulzu, že vlastně se zjistilo nebo našlo, že existoval tady nějaký pomník obětem první světové války, to zjistila nejmenovaná paní doktorka. Potom chci poděkovat pracovníkům úřadu městise, kteří vlastně se přičinili, aby se to takto dalo do toho stavu. Chtěli poděkovat hasičům a pochopitelně všem, kteří se přičinili o to, že tento pomník a ta památka tady vlastně bude uctěna.
Než dám slovo ještě panu magistru Štolzovi, tak mi dovolte, aby ho představil, protože jste překvapeni, kdo to tak je. Pan magistr Zdeněk Štolz je absolvent Filozofické fakulty v Hradci Králové. Je to historik, který se zabývá vlastně rozpadem monarchie a vzniku Československa. V současné době působí jako pedagog na Žďárském gymnáziu. Takže to pan magistr Zdeněk Štolz. Takže já mu dám slovo, protože je v tom odborník, aby nám řekl něco o té historii. Pochopitelně součástí těch oslav 100 let výročí vzniku Československa bude odhalení tohoto památníku, kdy vlastně vzpomeneme památku obětem první a druhé světové války. Takže prosím, pane magistře. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že jsem mohl přijmout pozvání sem k vám do Vranova. Protože když se řekne historie, tak si většinou představíme knihy, archiv, bádání, ale odhalování pomníku nám ukazuje, že historie není jenom záležitost nějakých televizních dokumentů nebo učebnic, ale že historie je to, co tu bylo před námi a to, co procházelo naší každodenností. To znamená, všem těm teoretickým disciplinám tu patří i paměť místa a tu bezesporu památník Padlým ve své podstatě zosobňuje. Památník obětem první a druhé světové války nám už vlastně svojí podstatou ukazuje, že se nejedná úplně izolovaně o dva konflikty, ale že je skutečně na léta 1914 až 1945 potřeba nahlížet spojitě, že první a druhá světová válka, už jenom ty čísla nám sami o sobě napovídají, že to spolu souvisí, že to není válka úplně jiná, nebo válka, která by s ní úplně nesouvisela. My známe tyhle ty záležitosti jako věci těch velkých dějin, ale ten památník nám tady ve Vranově pomůže pochopit, že ty velké dějiny nejsou právě tou záležitostí černobílých dokumentů v televizi, ale jsou to věci, které prožívají naši předkové. A všechna ta jména, která jsou na tom památníku uvedena, tak nebyly nějací Rakušané nebo Němci, ale byly to Vranované, byly to prostě obyvatelé téhle obce, stejně jako jste nyní vy, takže je to určitý střípek z té velké mozaiky, na kterém se i lidé, kteří tu žili před náma, podíleli. Ta jména jsou jenom malou částí, kterou si tyhle dva konflikty, nebo jeden konflikt, jak to budeme nazývat, vyžádali. Jenom z českých zemí je těch jmen zhruba 200 tisíc, a to jenom pokud se budeme bavit o padlých vojácích. Pak jsou tady samozřejmě ti doživotně poznamenaní fyzicky, o těch doživotně poznamenaných psychicky, to byli bezesporu všichni. Tam z té války nikdo nemohl odejít, jako by se nic nestalo. A to i z té první, to i z té druhé. Když dostaneme u té první, tak nám tady pořád zůstává dalších 8 milionů invalidů v rámci celého světa, dalších 7 milionů pohřešovaných, takže se dostáváme k číslu nějakých 25 milionů. A to jenom u vojáků. Pak jsou tady civilní oběti, jsou tady lidé, kteří podlehli hladu, strádání, jsou tady i nenarozené děti. Takže to číslo bude mnohem a mnohem vyšší. A mnozí z vás určitě ví, že bezprostředně po té první světové válce přichází epidemie španělské chřipky, která si vyžádá další 20 milionů lidí, to znamená čísla skáčou úplně nepředstavitelným cifrám. Zatímco 19. století znalo války jako takovou příjemnou letní kratochvíli, která trvala pár měsíců, producírovala se tam vojska v pešáckých uniformách, většinou pestrobarevných, tak 20. století a dovršení průmyslové revoluce ukázalo to, jak člověk dokáže tu válku odosobnit. Už v ní nebojovali vojáci a lidé s tvářemi, protože museli zahalit plynové masky. Ty přirozené siluety lidí se schovaly do železných tanků nebo letadel. Skutečně stalo se to jenom soubojem nějakých anonymních mas a mnohdy dokonce ekonomik a ideologií. Druhá světová válka, samozřejmě to všechno, co ta první světová válka započala, dotáhla až k extrému a skutečně je nejtemnější kapitolou lidských dějin vůbec. Že bychom měli tam vzpomenout na ten počet obětí, tak ten dokonce převyšuje ten počet té obětí z války první, tam to bylo teda 200 tisíc padlých vojáků. Za druhé světové války se počet obětí podle aktuálních čísel Vojenského historického ústavu vytáhl až nějakým 343 tisícům.
z čehož samozřejmě nesmíme zapomenout nebo držet stranou 270 tisíc Židů, kteří žili na území dnešní České republiky. To je číslo, které se může zdát jenom jako pouhá statistika, být nějakou kolonkou, nějakým procentem, ale právě díky tomu, že tady máme památník a zjistíme, že to nebyly jenom nějaké cifry, ale že to byli reální lidé. A ti lidé měli přátelé, měli rodinu, měli příbuzné, ke kterým už se nevrátili. To znamená, že nemůžeme brát ty čísla tak, jak hovoří, ale musíme k ním přivést vlastně veškerý ten rozměr těch zničených rodin, bez otců, bez synů, z přetrhaná přátelství a nedožité lidské osudy. To je ta tragičnost, kterou bychom si měli z těch konfliktů vzít a minulost pro nás mnohdy může sloužit jako poučení. Poučení k tomu, abychom se těchto chyb znova nedopouštěli, protože víme, jak příliš vysokou cenu za ně jsme nuceni zaplatit. Já jsem obrovsky rád, že ten stav, který je tady je, a to nejenom z ryze sobeckých důvodů, že jsem nemusel na vojnu, ale i z toho titulu, že ať má Evropská unie sebe víc chyb, tak to, že Francie a Německo proti sobě absolutně nic nemají a to, že Evropě od 1945 mír je skutečně věc, na kterou bychom měli být v řádu těch evropských dějin už od rozpadu Římské říše neskutečně pyšní, že jsme tohleto dokázali. To znamená, byť ty konflikty znamenaly mnohé utrpení a neměli bychom na ně nikdy zapomínat, tak berme je jako toho pomyslného strašáka, kam už se neubírat a naopak jako odrazový můstek pro to, že si uvědomíme, co je v životě důležité. Marka, aby nám to povědět.
Přátelé, dřív než ještě bude pronesena žehnací modlitba, zaposlouchejme se, tak jak v těchto chvílích při žehnání má být, do úryvku z Písma svatého, a ten úryvek je starý o trochu víc než 2000 roků, tak jak prožívali podobné situace, které prožíváme v tuto chvíli my. Čtení z druhé knihy Makabejské. Juda, kníže Izraele, uspořádal sbírku 2000 drachen stříbra, kterou poslal do Jeruzaléma, aby byla podána oběť za hřích. To bylo jistě dobré a šlechetné jednání. Když tak smýšlel o vzkříšení, kdyby totiž nevěřil, že padlí vstanou z mrtvých, bylo by zbytečné a směšné modlit se za mrtvé, nadto myslil na nádhernou odměnu, která je uchována těm, kdo zesnou ve zbožnosti. Svatá a zbožná je to myšlenka. Proto dal vykonat smírnou oběť za mrtvé, aby byli zbaveni hříchů. Slyšeli jsme slovo Boží. Dobrý Bože, náš nebeský Otče, ty se raduješ, když lidé spolupracují a konají dobro, a k tomu žehnáš. Odmítáš nesváry, nelásku a válku. Dej, ať toto místo, které nám připomíná útrapy a bolest světové války a padlé vranovské občany, je pro nás trvalou výzvou nést v srdci pokoj a šířit jej všude kolem sebe. Ať nás pohled na tento pomník vybízí k modlitbě za oběti válek a nespravedlností a posiluje naši naději v život věčný. Skrze Krista, našeho Pána. Před nově požehnaným pomníkem se za všechny ty, kteří kvůli válkám trpěli a umírali, pomodleme Otče náš. Otče náš, jen si na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníků. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Odpočinutí věčné dej jim, o Pane. A světlo věčné, ať jim svítí. Ať odpočívají ve svatém pokoji. Amen. Máš nade vše milovat, to ve hvězdách zlatě psáno, a kratšího hvězdám nad zákon, ten zákona není dán. Proto má planeta slunce své, jež k druhům tím někce bojí, a každý má hvězdnatý nárůdek, od věkou oblast svůj. Proto i kometa jiskrná tak dlouze své tělo plouží, že do světa zahnané atomy po vlasti naspět touží. Nyní bych poprosil paní doktorku, aby nám řekla o významu lípy. Lípa, též nazývaná svaté dřevo, je český národní strom, a to od roku 1848, kdy v Praze na Všeslovanském sjezdu se lípa stala stromem Slovanů a oficiálně byla lípa vyhlášena stromem Čechů. Lípa,
je stromem smíření, který urovnává mezilidské vztahy, obměkčuje zatvrzelé nepřátele a přeje nový vztah. Už za dávných časů, když byli dva rodiči sousedé rozděváni, při udobření zasadili na hranici svých pozemků lípu, aby hlídala stále jejich mír, pokoj a dobré sousedské vztahy. Pod lípou se scházeli sousedé, zde se rokovalo a psala se historie našeho venkova. I Vranov má svůj příběh lípy, starý právě 100 roků, jako je výročí vzniku našeho státu. V roce 1918 byl v parčíku na Býtovské ulici postaven malý památník, na kterém bylo vyryto Lípa svobody, protože náš stát se stal svobodný a samostatný. Za druhé světové války byla Česká Lípa vykopána a na její místo, bohužel, byl vysázen dub. Naštěstí za 7 let německé nadvlády dub nestačil vyrůst ve statný strom, a tak 28. října roku 1946 byl rok po osvobození dub vysekán a na jeho místo byla zasazena opět lípa a osazen pomníček s nápisem Lípa osvobození. O této události je záznam, kde je zapsáno doslova. Místní vážený občan, mlynář, velký vlastenec, vzal sekerku a se slovy. Na této půdě jsi byl cizí, zde ti dobře nebylo. Rázně předal kmínek dubu a byla zde vysazena Česká lípa. Tento příběh se stal součástí celostátní akce k uctění stoletého výročí vzniku samostatného státu. Účelem byla oslava lípy jako národního stromu. Dnešní významný den bude také vepsán do kroniky jako den, kde bude zasazena lípa, náš národní strom, jako poselství pro další generace, jako projev národní hrdosti. Prosím pana starostu obce Vranova nad Dyjí, pana inženýru Vedr a velitele místních hasičů, pana Maurera Jana, aby se ujali slavnostního aktu vysázení našeho národního stromu ve Vranově nad Dyjí.
Dovolte, bych vám poděkoval za dnešní slavnostní zahájení nebo slavnostní výročí vzniku tohoto pomníku. Tím pádem bych vás chtěl pozvat na to, že tady máme krásné krojované ženy, aby vám rozdali koláčky, které vám nabídneme, a otec Marek požehná i medailonky, požehná obrázku, který se bude. Je to nejhradnější. Možná i mikrofon. Bože, ty jsi všechno posvěcuješ a chceš, aby lidé měli užitek z tvého požehnání. Buď s námi v této chvíli, kdy sázíme tuto lípu, která je znamením naší touhy po životě v míru a pokoji v naší milované vlasti. Žehnej všem, kdo pracují pro veřejné dobro, a dej, ať nikdy nezapomínáme, že jsme tvými dětmi a vždy ti chceme dělat radost. Prosíme, požehnej též kartičky a medailony, které si z dnešního setkání odnášíme, a dej, ať pohled na ně nás povzbuzuje k myšlenkám na tebe a k vytrvalosti v úsilí o dobro. Skrze Krista našeho Pána. Thank you.